prostě laky skladuju v tomhletom šuplíku. To jsou všechny moje laky. Docela se ta sbírka teda rozrostla, řekla bych, jako už to skoro nemám pomalu nikam dávat. Asi by to chtělo nějaký, něco jako třeba jako kufřík nebo něco, protože je to v tomhletom i tak jako blbě už jako dává, nic se mi se nevejde moc. Tady vpředu mám teda nějaký zdobení, bordel a tak dále. Tady mám nějaký čpěrky, to vám ukážu potom. No. A tak. Tak tady v té poličce skladu, tady v té taštičce krásný, co jsem dostala od sestřenice. A tam mám teda odlakovač, používám tady tenhle ten od Isany. A pak tady tenhle ten. Je super, oba jsou super. Tady mám nějaký krémy na ruce. Sense. Tady mám tady tečkovací pera. Tady pískátka. Zase krém na ruce. A nějaký tady tyhle věcičky tady mám. Potom tady mám ještě taky nějaký krémy na ruce. Tady mám pilničky. Nůžky, tady mám podkladový lak a tady takový to na zatlačení kůžičky. No také ještě nějaký kleštičky. Takže já jsem si celý ten šuplík vyndala a můžeme jít teda na to, co mám tady. Tady mám teda takhle zdobící štětečky, jsou teda od Vietnamců. A pracuji s nima v celku dobře, jen mi tam chybí takový nějaký fakt tenoučký štěteček, který by se fakt precizně malovalo. Že tohle je jako ten nejtenčí, co tam je, a to je fakt hrůza. Mám teda různý alobaly na odlakování. Tady mám takový ty moje vzorečky, jakože. To tak různě zkouším třeba. Tohle je růžovoučky, jak jarlostomily. To používám teda, když si lakuju nechty na nohách, mezi prsty. Je to fakt super vychytávka, hrozně dobře s ním pak pracuje. Mám takovýhle to plastový CDčko a na to si vždycky takhle kapula, když si třeba zdobím nechty. Takže to je taky dobrá vychytávka. Tady mám nějaký pilníky, které teda už nepoužívám, protože mám ty lepší, ty skleněný od Crystals, který mi poslali a už nic jiného nepoužívám, tady ty papírový už vůbec ne. No a pak už to mám tady ty vozdůbky všechny, protože jich je docela dost, to mi jako to docela sbírám. Takže tady mám tady tyhle ty ozdobní kamínky, které jsou teda od Vietnamců, ukazovala jsem je v nákupech. Ty jsou super, už jsem je jednou vyzkoušela, tady už se mi to jako odloupilo všecko. Já bych se to musela odlakovat. Je takhle, ty jsou krásný. Pak tady mám nějaký takovýhle fialovo-modrý, oranžový, modrý, klasika stříbrný. Tak zase nějaké jako světlý modrý, ty mám hodně ráda, tady tyhle, ty jsou krásný. Tady mám nějaký takový divný kosočtverečky, ty se mi teda vůbec nelíbilo. Tak tady musím vyzkoušet teďka tady ty nový jakože růžičky. Jsou super. Doufám, že super budou. Tady mám kamínky, ty jsou růžový. Jsou modrý kamínky. No a je tam toho ještě hodně, tady jsou nějaký pitičky, různý a další takový. A je toho dost. Tak a jdeme už na laky. Takže já začnu Gabrielou Salvete, takže tady mám takovýhle krásný oranžovo, takový hrozně hezký lesklý lak a tohle je odstín 132. Pak je tu 120. Ten takový krásně růžovej. Mám stříbrnej. Ten je 118. Tak je to takový tmavě zelený. Ten je 142. Tenhle mám hrozně ráda. Ten je krásný, takový třpitkatej. A tohle je odstín 134. A tenhle je taky můj hodně oblíbený. A ten je 112. Takový hodně, hodně zvláštní lak, je takový fialovo-zlatý. A to je odstín 141.
a tady je takový film, počkej, ten je takový hrozně divný, že dělá hrozně ty tahy štětečkem, že je to vidět. A tohle je 126. Pak tu mám už jen takový fakt světloučkej na francouzskou manikuru, to je 0,3. Tady tohleto. Vypadá hezky i, i samostatně na nechtech. A ještě tu mám od Gabriely tady tenhle ten, takový zelený. A to je odstín 146. Pak tu mám tři laky od Voller Cosmetics. Jeden je takovýhle 296, takový krásný fialkovej. Pak tu mám dvě fialovej, to je 402. A úplně takový baby pink, to je 295. To je krásný. Pak tu mám laky od Rimmelu. První takový krásný žlutej, fakt hodně žlutej, jaký letní. A tohle je v odstínu Sunny Days. Pak to taková tmavá mentolová v odstínu Bright Back at You. Světlunce růžová, který mám hrozně ráda, je krásnej, a to je Lose Your Lingerie. Světlunce mentolové, ten je můj extrémně oblíbený, protože fakt úplně světlunkej, je takový nádech, a to je v odstínu Breakfast in Bed. Tenhle je taky nádherný, je to z té kolekce Space Dust, a tohle je v odstínu Total Eclipse. Je nádherný. A pak mám ještě takovejhle, takový nude a v odstínu Caramel Cupcake. Je to takový prapodivný dva laky od Nicole, ty ani jako nebudu zmiňovat, ty jsou příšerný. Tak ještě další laky nějaký od Maybelline a to jsou takový z té staré kolekce, takže ty už neseženu, to vám ani nebudu říkat odstíny, já nevím, co to teďka vidíte. Laky z kosmetického kufříku, taky občas nějaký používám, ale jsou příšerně vyschlý, bych řekla, nějaký možná asi už vyhodím. Tenhle je ještě použitné. Ten taky. A tady ty dva myslím už nebudou. Ale jo, tenhle by i byl. A tady ten můj oblíbený asi už nebude. No, ten už se jako tak táhne. Tak ten už vyhazuju. Tady ty laky od Essence myslím, že bude rychlej proces. Je ty já už vůbec ani nepoužívám, ty jsou strašný. A starý. Že tady nějaký takový, ty z té ještě starý kolekce. Tady nějaký takovej extrémně zelený. Dobře, ten si ještě třeba nechám, ten ještě jako jde. Tady ten je krásný, takže ten si ještě jako ponechám, ten vždycky přilejvám odlakovač. Ten vždycky takhle zaschne. Ale je hrozně pěkný, takže ten si jako ještě nechám. Nic se mi líbí. Tady ten myslím, že už bude taky jako KO. No, ten už se táhne, ten nechci. Pak je tady takovej, ten taky asi bude už. Nevím, mně se ty laky už ani nějak jako nelíbí, já nepoužívám, oni nevydržej. Ale tady ty třpitka, ty jsou zrovna jakože jako fajn. No tak tenhle ne, teda ten už jde. Jde pryč. Tady ten se mi teda jako ještě líbí, ale nevím, jak na tom je. No, ten na tom ještě jako docela dobře, ale myslím, že mám už za něj takovou jakože náhradu. Tady ten. A já si ještě nechám, kdyby náhodou, hele. Ještě je použitný. Tohle byl asi můj první lak od Essence, tady tenhle ten fialový. Já myslím, že ten už jako... Ale jako, ale ještě by se asi dal. Tak uvidíme. Tady ten modrý je úplně úžasný, krásný, takže... Ale úplně nějaký jako zaschlý, že jo? Ale už bude tak hezký. Ale zkusíme ho ještě zprovoznit, protože mi se fakt hrozně líbí. A černý, no tak ten jako... Ježíš, co je to? Pak jsou tu takovýhle zdobící, ty mám dva. Nevím, jestli ještě prodávají. Tady to je prostě no Metallic Champagne a tady to je Mysterious Black. Oba jsou hrozně pěkný, mají takový tenoučký štětečky, co to je? No, tak ten jde pryč. Ale tenhle by měl být ještě jako dobrý. Jo, ten jo.
Tak ten je fajn, ten si ještě nechám, ten hezky. Pak tam nějaký takovej do oranžova. Já myslím, že ten už taky bude jako nějaký... No, ten je ještě dobrý, ale já ho ani nějak jako nepoužívám úplně. A mně se ani nějak nelíbí, takže ten ne. Proto tenhle mám ráda, ten si občas i dám. Obávám se, že už na tom nebude dobře. Ale jo, dobrý, tak ten si ještě taky nechám. Tady z té kolekce. Potom dva od Basic. Ty by taky měly být ještě oka. Jo, tady za ten už jsem si našla náhradu, tu mentolovou, takže si ho už nemusím schovávat. NYC, ten je dobrý. Ten je takový hrozně světlý, takže ten jako moc nepoužívám, ale určitě není zaschlej. Pak tady jsou takovýhle od NYC, tenhle je nádherný, ten jsem si koupila před Vánocema, ten už asi nemají, fotkínu Ruby Queen, ten je nádherný, třpitkatej. Tenhle mám úplně ráda, hrozně, že je hrozně pěkný, ale jako, jo, tak to asi už nepůjde. Ale tady ten pořád je dobrý, ten je krásný v odstínu Prince Street. Jo, ten je dobrý. Pak tu mám od Basic takovýhle, on je hrozně pěkný, ale taky už mám za něj jakože náhradu. Ale ještě jako, no to není tak špatně, ale... Hrozně to smrdí, to nechci. To mám nějaký od Miss Sporty. No tak za ten už mám taky jako víc méně náhradu, to je takový podobný jak tady tenhle ten od Essence, který teda jsem si ještě nechala, že jo. Ale, no, už takový jak hutnej, ten nechci. Tak tu mám nějaký od Goldie Rose. To je takový, že? Za tenhle si musím najít náhradu, protože ten je úplně úžasně krásně červený, ale ten už, no, ten už taky jako neslouží, ale je to je krásný. Tak tam takovýhle fialkovej, který už tak krásný není, on v lahvičce vypadá, ale vůbec nekraje. Tak ten je můj oblíbený a potřebuju si najít něco podobný téhle barvičce, protože ten se mi hrozně líbí na nechtech, takovej baby blue. Takže on už je takový skoro vyschlej, ale ještě si ho nechám, protože se mi hrozně líbí ta barva. Pak tu mám takový jenom přirozený, on není úplně bílej, je to jenom takový jako nádech, takový mlečný, takže na nechty vypadá fakt pěkně, třeba s francouzskou manikúrou. Odstín 03. A pak tu nějaký takovýhle, to jsem někdy použila. No někdy asi jo, ale jo, ten si nechám, tak je ještě použitelný. Ale jo, to je celá pěkná barva, je takový extrémně přirozený. To mám nějaký od Celine. Ten je hrozný, ale se mi teda absolutně ani nějak nelíbí, ten vyhazuju. No, myslím, že budu mít hned víc místa. Ještě tu mám další od Golden Rose, ty teda používám. Je ten nádherně modrý, úplně krásný. Jo, ten je krásný, ten se používá taky nějaký tutoriál určitě. Tady ten má takový hrozně hezký šimer, takový do zlata. Proč to není vidět na té kameře? On je fialový a má v sobě zlatý šimer. To není vidět, to škoda, on je hrozně pěkný. Ale taky moc nekryje. A pak tu mám takový klasický bílej, já už si musím najít nějaký normální bílej, protože to je hrozně vyschlý, tady ty vedle dva, co mám. Ale je to klasický bílej, ten vždycky používám v tutoriálech. A pak používám ještě tady tenhle ten od Classics. A ten už taky hrozně takový vyschlej, ten je tam trochu líp teda, než ten Golden Rose. Tak to mám takový hrozně hezký perleťovej od Miss Sporty. Ten je hezký jako na obyčejně natřený nechty. Jen tak. Ten vypadá pěkně v odstínu. Nevím. 0,20 možná. Možná. A pak to mám ještě takový krásný, ten vypadá hrozně pěkně na nechty, takový růžovo-červený, taky od Classics. No a jdeme na ty moje asi lepší a nejvíc používané laky, které mám teda tady. Šoupnu, ať se to došáhnu. No, nejvíc laků samozřejmě Maybelline Colorama. Takže
Ten má krásný modrý, je odstín 80, pak takový červený, který vypadá jako oranžový, ale červený, 321, klasika černá, 23. Můj nejoblíbenější lak, 54, zlatý lak, 108, a ta náhrada je 86. Růžovoučkej 262, tenhle nádherný se třpitkama fialkovej 50, krásný fialovej, taky hodně použijem 67. K tomu mám jeden China Glaze od stínu Hang Ten Toes, krásný růžovej, ten ráda používám. Tak, Flormar, tady ten růžový je, jo, zemi, tady ten růžový je 121, zlatý, ten je krásný jako top coat, ten je odstín U22. Pak tady ten modrý, ten je taky krásný 46. Tenhle třpitka, tady ten je nádherný jako top coat. 393. Tu mám jeden praskací od Vietnamců. Není hnědej teda vůbec, řekl, že je takový fialový, když se natře. A když uschne, tak je šedej, takže to je takový fakt jako zvláštní. Ale dobrý. Ježišmarja. Tohle by měl být takovej ten zmatňující lak. On má takovou hrozně divnou konzistenci už. No nevím teda. No nevím, jestli se nechám, ale jo, třeba nechám, třeba jako ještě někdy zkusím použít. Je tam takovýhle od Celine ještě, to taky jako jedna třpitka na metru čtverečním, jo. Nic z toho. Ale tak jako vyhazovat ho nebudu, protože vysklý jako není, tak kdyby se náhodou dostal někdy chuť, tak jako jo. Tak, tady ten novej od NYC, ten je krásný, 269 Breeze. Tak, dva od Make Up Revolution, tady tenhle ten je... Ježišmarja, no to nevím, protože to tady není. Jo, Gravity Pulls You Through. A tady ten krásný třpitka, který mám jako, oba si asi dám dneska na nechty, protože se mi hrozně líbí. Streetcar Desire. Můj nejoblíbenější lak asi jako na podzim je krásný od Golden Rose Paris v odstínu 105. Je to krásná vínová barva, fakt nádherný. Pak to mám jediný magnetický lak, je od Moa, moc se mi teda nelíbí, ani nějak extrémně moc dobře nefunguje. Ale jako, no, chtěla jsem ho zkusit. A je v odstínu, nevím. Parkline. Tu mám jeden od Elfu, ten je krásný, takový korálovej. Se dělá takový ty volej blbý. A ten je v odstínu Coral Dream. Ten je krásný. Pak tu mám od Miss Sporty tady ten novej, ten je krásný. A v odstínu 390 asi. Nějaký Avon, ten je nádherný na Vánoce třeba, a to je Ruby Slippers v odstínu, ten je taky pěkný. Vyschlej NYC, který přestali vyrábět teda, bohužel, ale jinak byl super. A tu mám nějaký další od Moa, ten se hrozně loupil, takový divný. Ten se mi moc nelíbí, v odstínu Amaretto Crush. Tak to mám jeden, který má vonět. A fakt jakože docela voní, bych řekla. Odstínu Ice Shears od Color Trendu z Avonu. Tak je tu od Ila Maska, ten byl jednou v Ladyboxu a moc ho nemám ráda, mně se nelíbí ta barva. Takový poto. Odstínu Faithful.
Pak to mám tady ty oblíbený top kouty, tenhle je nádherný od Essence v odstínu. Zase nevím, protože to tady je vždycky tak blbě schovaný. Je 22 Black Dress and White Tie. Ten je nádherný. Pak je tady takovejhle, taky vypadá hrozně pěkně. A tady je v odstínu Cool Breeze. Tenhle je nějaký UV a je úplně na prd. Tenhle je krásný, modrý, modrý třpitky v odstínu Glorious Aquarius. To je dobrý jméno. Ten taky vypadá hrozně pěkně. A kolikrát si ještě pobůrám stativ, to nevím. Pak je tady takovýhle, ten takový hodně veselý, barevný. A odstínu je Circus Confetti. Ten je super. Ten už dlouho neměla. Pak od Astoru, ten je takový fakt tmavě fialovej. Je v odstínu New Bohemian. Tenhle je můj extrémně oblíbený na podzim. Je taková fakt zářivá oranžovo-červená barva. A je to v odstínu Tropicana. Ten je skvělý. Pak tady mám jednu neonku, musím vyzkoušet ještě s bílým lakem a teďka jako se to ještě moc nehodí, takže na léto bude super. A tohle teda od Dermacolu a od stíně 09 Neon Poison. Pak tu mám jeden od L'Oreal, ten se mi teda moc jako nelíbí úplně, je to od stín teda Wasabi Hint. Ten se mi moc nelíbí na nechtech. Moc zelený. Pak tu mám takhle podkladový lak od Essence, nevím, jestli je ještě použitelný. Jo, je. Dobrý, ten není ještě vyschlý, takže ten je docela dobrý, ten mám ráda. Ale používám teďka ten od Sally Hansen. A ten je mnohem lepší samozřejmě. No a poslední lak, který tu mám, je tady ten můj top coat od Miss Sporty, který teďka používám a je super, je levný a nechci po něm hned zaschnout, takže ten doporučuji. No a tohle to jsou teda už moje jako všechny, ale vidíte, že jich je fakt hodně. A jo, tyhle teda vyhazuju a půjdu do koše, protože jsou vyschlí. No, aspoň se mi uvolnilo místo. Tak jo, tohle to je teda celý video, já se s váma těším zase u dalšího, mějte se krásně a ahoj!